Takže čaute lidi, dneska vám ukážu návod, jak získat bílýho noskina. Tady tohle, já vám ho ukážu, jak vypadá. Přesně tady tohle. Dneska vám ukážu návod, jak ho získat. Tak můžeme se na to vrhnout. Takže první, co musíte udělat, tak musíte jít mezi tady to a dát si Lego Fortnite. Jakmile máte Lego Fortnite, tak jděte do lokru, dejte si tady tohle, tady máte jako svoje skiny, dejte si tady tohle noskina, klikněte si Edit Style, tady si dejte to první a na tom druhém si dejte taky to první, pak to dáte zpátky, dáte tady to, jdete do klasické hry a dostanete tady tohle noskina. Tak to je pro dnešní návod vše a čau.